Neroztrhej se mi. Dej mi na něj pozor, jo? Jako na vlastní. Pa. Pa. To jsou vaše dny. To už se nikdy nebude opakovat. Poprvé těhotná jste jenom jednou. Po druhý. Prosím? Těhotná jsem po druhý. Poprvý jsem potratila. Manžel toto vybudoval z pokusné stanice z 10 zaměstnanci a dneska by bez našeho umělého herba by byla celá firma závislá na dovozu. Co se děje? Se bude se rodě normálně, ne? Buď děvča, alebo chalan. Keď se bude hovorit, že tu robíme pokusy, vyrábáme monštra, tak podpisu nedojde. Jsem ráda, když mi se dává smysl. Někomu musí hodně vadit, co tady budujeme. Akce! Co zatím podle vás stojí? Ktokoliv. Neúspěch české fabriky se hodí mnohý. Co se říká? Že v areálu se objevil monstrum. Budu se šířit výmysly. Hermafroditismus může být dědičný. Máte zaujímavé úvahy, paní Hauptová. Fakta. Ne úvahy. Robert lže. Ty ses mu hrabala v kufru? Budujeme lepší svět. Vraj vás dnes viděli v fabrice. Co jste tam robila? Musíš mi dělat ostudu? Ještě řekni, že to děláš pro naše dítě a pobluju se. Přestaň! To nie je ani to, ani on, tak potom to nie je člověk. To vám řekl Kamil.